Milé pletařky a háčkařky, dnes bych vám ráda představila projekt pletení svetříku. Svetříku, který je upletený z ponožkové příze. Tato ponožková příze standardně nejčastěji bývá ve složení 75% vlna a 25% polyamid, nebo někdy je uváděno nylon, což je stejný materiál. Ponožkové příze jsou sice prioritně určeny na ponožky, ale vidíte, že se z nich dají vytvářet krásná díla. Svetříky, čepice, šály, nákrčníky, kabátky a podobně. Já jsem tu ponožkovou přízi použila nyní na dětský svetřík pro svou dceru. Ten svetřík je rozpínací, je ve velikosti přibližně na 3 až 4 roky. Je pleten pomocí modulových čtverců. To znamená, že se postupně připlétají k sobě čtverečky. Je na rozepínání, takto na knoflíčky. A má ještě takové trošičku zajímavý řešený výstřih. Vidíte, že má kapuci, to je u mých dětí velice oblíbené. Svetříky s kapuckou, přijde jim, že v podstatě nosí mikinky, mají to moc rády. Když je chladno, tak to můžeme použít místo čepice. Pokud fouká, zase to můžou si navléci a mají to velice rádi, je to velice praktické. Ten svetřík je ještě zajímavý tím, že ta kapucka, která tam je, tak v případě, že není nasazena na hlavě, tak ten svetřík má tady ještě takovouto lištu okolo krku, takový jakoby uvnitř límec nebo svetřík, což velice dobře sedí a velice dobře to vypadá a samozřejmě to dobře na tom krčku v případě, že je ta kapuca není oblečená, tak to dítě nemá tady vzadu odhalený krček a netáhne mu tam. Tak, jak se pletou modulové čtverce, jsme se už dozvěděli v kurzu pletení modulových čtverců, jak se postupně připlétají. Tady tento svetřík je pletený vroubkem, to znamená hladce tam a hladce zpátky. Na tento svetřík jsem vytvořila i psaný návod, který samozřejmě lze zakoupit na mých webových stránkách nebo na dalších stránkách, jako je Flair, případně raverly.com. Postupné připlétání čtverců a jak se postupně ten svetřík tvořil, v tomto návodu samozřejmě naleznete. Tento svetřík byl upletený z příze opál. Je to velice kvalitní německá ponožková příze. Ponožkové příze doporučuji používat na svetříky jak pro dospělé, tak pro děti, už protože za prvé jsou zajímavě barevné. Vidíte, že z nich můžete vyplétat poměrně jednoduše. Používáte prostě klubíčko, které samo tímto způsobem vzoruje. A ještě je výborná ta příze proto, že je s úpravou superwash, což znamená, že ta příze se dá prát v pračce, ten svetřík nebude plstnatět, nebude se srážet, zachová si barvy, pokud je ta příze samozřejmě kvalitní. Ponožkové příze jsou samozřejmě různých cenových kategorií a různé kvality, ale konkrétně tato příze je velice kvalitní a ten svetřík bude stálobarevný. Bude se dát velice dobře udržovat, což ocení samozřejmě maminky při praní a bude velice praktický na nošení, protože nebude měnit svoji velikost, nebude se ani vytahovat, ani srážet. Takže tento svetřík a návod na něj vás čeká na mých webových stránkách. Těším se na vás při příštím kurzu pletení a háčkování. Zatím naschledanou.